Jeff Jackson vštípil svým hráčům prostou taktiku, destrukci české souhry ve středním pásmu. Počítal i s tím, že Chris Terry bude mít v brance svůj velký den. Nad tento plán střelil Bob Beers už ve třetí minutě první branku a psychicky posílení Američané měli rázem co bránit. Češi se proti těsné obraně těžko prosazovali. Jiří Dopita ještě nikdy Američany neporazil a smůla se ho držela i v Helsinkách, trefil tyč. Po Milisově patálii s nečekaným odrazem se Roman Čechmánek utvrdil ve svém rozhodnutí v Hartwall aréně nejezdit pro puky za branku. Ve druhé třetině se přece jen nechal vylákat. McInnis ho sekl přes hůl a než se náš brankář stihl vrátit, zvýšil Ted Donato na 2-0. Byl to pomalý kotol, že ten puk jsem postavil a nemohl jsem ho dostat od toho mantinelu. Byla to moje chyba, ale jako já se nic dělat, takový je sport. Roman Čechmánek přijal do Helsinek jako nejméně známá jednička z týmu finálové šestky. Do bitvy gólmanů mohl vsadit zkušenost necelých 9 utkání v reprezentaci. Psychickou sílu šetřil tak, že během turnaje odmítal hovořit s českými novináři. Pokud hráčům se nebudou snažit pomáhat a budou jenom na nich něco hledat špatného, tak to nikdy nebude dobré a nikdy nevyjde najevo ta pravda, která třeba je. Jako je to škoda, já si myslím, že spousta klubů nechce chodit na tiskovky, protože co řeknou, tak to většinou v novinách není, že ve smyslu s tam má vytaženou úplně něco jiného, o čem se nebavili a spíš se novináři snaží hledat chyby a i když jsme třeba vyhráli skupinu, tak nic pozitivního na nás nehledali. Spor Čechmánka s novináři skončil vzájemným usmířením po našem posledním zápase. Zápas s Američany se ubíral dál po smůlovatých stopách většiny našich soubojů 90. let. Chris Marinucci v polovině utkání šťastně zvýšil na 3-0. Obrazová pitva této branky ukazuje, jaká náhoda pomohla našemu soupeři. Nastřelený puk se odrazil od hole klečícího Marinucciho. Proti tříbrankové ztrátě se pustil Paterův útok. Důraz jeho centra a zakončení Vladimíra Vůdka vedlo poprvé k úspěchu. Jenže do naší rozhozené obrany se jedinkrát, za to v pravou chvíli vysunuli 3 Američané. Ted Donato zvýšil na 4-1. Já si myslím, že jsme především udělali my chybu, že jsme je nechali hrát jejich hokej, že jsme byli takový trošku zakřiklí a čekali jsme, co bude. V poslední třetinu jsme začali hrát to, co jsme hráli doposavať a bylo to i vidět a obrátilo se to. Na začátku třetí třetiny se zdá, že jsme narušili obrané soustředění Američanů. Martin Procházka důrazem, Patera přehledem a Vůjtek rychlostí zakončení. Za další půl minutu odzbrojil Jiří Dopita Rolofa a snížil na 3-4. Do konce utkání zbývala skoro celá třetina. Zkušený kouč Jackson si vzal oddechový čas a připomněl Američanům jejich úkoly. Náš nápor vedl Jiří Dopita, který kromě gólu ještě jednou namířil puk do tyče. Robert Reichl dokonce vylákal Terryho z branky, ale malý americký gólman si pomohl hozením hole, což ruský rozhodčí Weisfeld přehlédl.
Češi vyslali na Tereryho 44 střel. Tolik pokusů neshromáždil ve vzájemných zápasech finálové šestky žádný jiný tým. V účinnosti střelby jsme s Američany prohráli. Porážka 3-4 nás srazila za ostatní soupeře.